pobre Gemma. Φτεμνίξα ακόμη. Μιμοζάκον. Město je bitevní pole tajné války. Ale ten nejtvrdší, nejkrutější a nejnebezpečnější zabiják je na naší straně. Nebojím se smrti. Ty jo? Můžeš to udělat s úplně chladnou hlavou. Allah nás chrání. V tom případě tohle nebude bolet. To se mi na tobě líbí. Nebojíš se mi říct, co si myslíš? Chcípni. Tomu říkám z pekla štěstí. Vítej v mém světě. Chuck Norris je Hitman 3.